Martina jede hodně rychle, ona už dělá zelený pruh. Ty už to někdy dělala, že? Cože? Něco kurňa už. A co máš? Koší! Začíná celodenní práce. Stojí za to. Umí zubama. Jo, tak já jí to vezmu. Ona se skočila jenom do tady. Já jsem si teda zjistila nějaký tady, něco taky jede.